Dobrý den. Dobrý den. Co to děláš? Co to děláš? Dobrý den. Nazdar, Františku, buď zdravý. Buďte zdraví. Dobrý den, pane Frič. Dobrý den. Jak se daří? Ale zdráva s královnou, nestojí to za hovor. Leďte. Dáme si něco, prcka? No, jeden klíč. S rumem nebo jen tak? Jen tak. To je teda hezký kšeft. No vidíte, a taky to se vším, prosím. Děkuji. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dále. Dobrý den. Dobrý den, paní učitelko. Mám tu čest s panem poslancem. Ale my se přece známe již přes 30 let, ještě když jsem k vám chodil do školy. Posaďte se. To ano, ale já jdu teď za vámi jako za voleným zástupcem našeho obvodu. Jsem obyvatelka domu číslo 13 v Hrnčířské ulici. 13, to je tam, jak bydlí Markovi a rušil se ten mandl, že? Ano, ten. No a co se tam odehrává teď? Teď se z našeho domu odstěhovalo ptactvo. Jaký ptactvo? Po celá léta tam hnízdili vrabci, jiřičky a někdy i vlaštovky. A teď jsou pryč. A víte proč? To nevím. Protože se tam na severním okraji uvolnil okap. Jedno hnízdo spadlo na zem a z dalších se odstěhovali. A já je mám jako přivést zpátky? Nejde mi o to přivést je zpátky, to oni se vrátí sami, ale jde mi o ten uvolněný okap. Velice často si přímo pod ním hrají děti. Ten okap se musí upevnit. To máte jistě pravdu. A proč to neřeknete domácímu? Pan Marek to vyslechl, ale zdá se, že je příliš zaměstnán. Po druhé urgenci mi už řekl, že má svých starostí dost a že Představ si, Franto, že ty pacholci už přijeli s buldozérem a začali na tom dělat. Počkej, moment. A Národní výbor, který rajtuje na každým svým hovízku jako zběsilej, teď někam za les a chrně jako jezevec. No tak já myslím, že... Tvoje myšlenky si necháme na pořad schůze. Paní učitelko, já vám moc krát děkuju za upozornění. o to mi právě šlo. Děkuji vám a nashledanou. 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 S Bohem. Kdo to byl? Z Hrnčířský ulítlo jí ptactvo. Co jí ulítlo? Marek Okap. Jaký ptactvo? Vrabci. Ona pěstuje doma vrabce? S Bohem. Nashledanou. Nashledanou. Dobrý den. Tady má být každý pondělí místní poslanec. Je tady? Skrz lokál v Kumbále. No ne, mě jde o to, jestli je tady, abych nešla zbytečně. Skrz lokál v Kumbále. Hejte se, já mám na plotně lívance, já nemám na žádný čekání čas. Paní, my se tady taky neflákáme ke zdravě. Tak to jsem chtěla slyšet. Tak my se celý loňský podzim snažíme získat lidi pro to nový dětský hřiště. Lidi přijdou ochotný pomoct. Navozíme písek, položíme dlaždice, zasejeme travičku, aby do toho na jaře vjel buldozer, protože si fabrika ty garáže vymohla na Národní výboru. Já na tu mašinu vlítnul, já toho chlapa. Který za nic nemohl? No správně, který za nic nemohl. Já ho vytáhl ven, ten se ti klepal jako ratlík. Tak jsem ho zase pustil, teď už je nejmín metr hluboko v zemi.
Teď kdybychom šli za lidma, aby něco udělali v akci Z, tak nás poženou přes celý starý Kunštát. Těch řečí, že dokud se nevybuduje nový dětský hřiště, že tady s tím nehneme. Ale u nás je se vším tak. Teď jsem měl zasklívat těch pár bytovek, který stavíme už 7. rok. Musel jsem se vrátit zpátky, protože to je nedodělaný. U nás se staví bazén 5 let, kulturní dům 9 a to je jenom na papíře. Pitomá zastávka, aby na lidi nepršelo, není za sezónu hotová. A internát pro průmyslovou školu, který se začal stavět v 60. roce, není do dnešního dne, to je do 71. taky hotov. U nás cípnul pes a my kolem chodíme po špičkách. No, chvilku chodíme po špičkách, chvilku dupeme a vykřikujeme. A stejně nám to není nic platný. No. Promiňte, prosím. Dobrý den, vy jste poslanec? Ano, dobrý den. Posaďte se. Tak když jste poslanec, tak byste měl něco udělat s tím mlíkem. S jakým mlíkem? No na rohu mlíkařka, jednou bere mlíko, po druhý nebere, v 8 ráno už nemá skoro vůbec žádný housky, sejry taky ne, takže s tím se musí něco udělat. A to se tam mám postavit sám, nebo jak? Tak to nevím, to jak myslíte. Ale ty housky a to mlíko by tam být měly. A co kniha stížností? Tu zavře. No proč do ní něco nenapíšete ještě předtím, než ji zavře? Proč bychom tam něco psali, když jste tady vy? A nemyslíte, milá paní, že poslanec má trochu jiný starosti, než schánět ráno mlíko a rohlíky? Jaký jiný? No, to je pravda. Já si to teda píšu. Takže zítra ráno to mlíko tam bude. No, vzhledem k tomu, že je pomalu 7 večer, do těch 5 ráno už nemáme moc času, nemyslíte? Tak můžete snad někam zavolat, ne? Musíte mít strpení. Já jsem ještě v mlíce nikdy nepracoval. Tak do pozejčka, jo? Já padnu. Ty ženský si myslí, že jsi nějaký monarcha, který jen mrkne a všichni si hned můžou nohy ušoupat, aby ti vyhověli. Alespoň někdo má o mě vysoký mínění. Pozdráva, vlastička. Zdrav. Tak pojďte, pojďte, ať s tím hneme. Máme to dneska večer mraky. Dobrý večer. Tak já vás srdečně vítám na 12. schůzi našeho občanského výboru. Tak vám přeju dobrou noc. Dobrou noc. Neměl by se tu příští schůzi udělat radši už za týden? Tady ten předseda je takovej, mouchy, sněste si mě. Neblázni hlavico, když se nebude nic dělat mezi schůzema, tak ti není nic platný, ani kdyby se scházel každý den. No, alespoň je budu mít všechny na očích. A tady u Hlavicu by si oddechli, kdyby od něho měli každý večer pokoj. No, stěžoval si někdo? Chraň Bůh. To by si nikdo nedovolil, když je jim život milej. Tak dobrou noc. Dobrou noc. A buďte zdraví, poslanci. Pepo, pojď se zahrát. Ale jo, nemám čas. Ale prosím tě. Ale jeď, nebudu. Jaký to jde? Co je? Podívej. Vlasta má zítra 40. narozeniny, měli bychom jí koupit kytku. Jako kdo? Jako občanský výbor. No, to už je pozdě. To jsme měli dát odhlasovat, kolik na to dáme peněz a kdo bude gratulovat. No a to nemůžeme dát ze svýho a jít tam, kdo bude mít čas. No, tak to nebude mít nikdo, kromě nás dvou, jak to znám. No tak tam budeme spolu, já seženu kytku a setkáme se tam v 6. Jo, fajn. Tak platím, hele. Pepo. Pivo, kafe. Jo. Vlasto, Co je? poslyš si zítra večer doma? Kolik? Tak kolem 6. To už budu. A přijímáš návštěvy? Ty mě chceš navštívit? Myslím, že nejenom já. Tak jen přijď. Děkuji. Ahoj, táto. Ahoj. Tak, nashledanou zítra. Nashledanou. Neboj se, Karlíku. Tak co, nechceš nás představit? Promiň, tak to je otec tohle. Dej se. Martina. Těší mě. Těší mě. Kde jste byli? V kině? No. Kde jsi byl ty na schůzi? To víš.
No, to vím. Ahoj. Ahoj. To je dcera, ta starší? Ne, syn, ten mladší. No podívejme se, to je malý Přemek. A proč se courá tak pozdě v noci? A co potom dělá ta holka? Sedí doma a háčkuje. Dobrou noc. Dobrou. A co si ty? No vidím, že nejsem ten, na koho se čeká. Tak si představ, že ten utřinos ještě není doma. Neboj se, teď jsem ho potkal venku. Ovšem s holkou. No, o tom nepochybuji. Po kom to ten kluk má? A to se ptáš? Hele, dávej pozor, abys nedostal. Ahoj, Bohunko. Ahoj, táto. Co je nového? Ale spousta věcí a dohromady nic. A co u vás? Šéf mi nechal poprvé udělat celou výplatu pro 0,1. A měla si strach, že to nezvládneš. Hrozný. Že mi přijde někdo vynadat. No a přišel? Ne. Teda ještě ne. No vidíš. S kým si potkal Přemka? S nějakou Martinou. Ty ji znáš? Ne. To musí být nějaká nová, protože v pondělí ještě královala Eliška. Tak ty nevíš náhodou, kolik je hodin, co? 10 a chlup. Já ti dám chlup, je 11:30 pryč a do 10 jsi měl být doma. Matko, tak se přemož a buď kapku tolerantní. Jo, já ti dám tolerantně, ty boty kšefty si taky nedones. Všechno ve stejných kolejích, co? Já vás zdravím ve spole. Nazdar. Zegrině, sundej mi ty okovy. Hele, co to bylo za děvče? Vždyť jsi v pondělí byl ještě s Eliškou. No a je čtvrtek, ne? Tady máš tu košili. Ty jsi zlata. Ale příště už tě nechám, choď si jako hadrník. Já za odměnu ti musím oznámit, že jsem nachytal otce infagranty. Co? Velice si těsknul pravici s nějakou sportovkyní, věk mezi 40 a smrtí. No a právě jsme vycházeli ze známého nočního podniku na Sýmalc. No, to záměrně nezlehčoval. Když mi necháš zítra oblíknout si ty kostkovaný kalhoty, tak ti do toho do 24 hodin vnesu jasno. Tak kalhoty nech na pokoji a vnes mi jasno do fyziky a do matematiky. Ale matko, na to já právě potřebuju ty kalhoty, abych na kantorku zapůsobil. Já jsem nějaká celá ulítaná. Máš toho moc, ne? Jo, hrozně. Mateřský příspěvky, malé děti, důchodci. Sociální případy, ještě jezdit na okres k soudu, to se prostě vůbec nedá stihnout. A co navrhnu, s tím se nic neděje. Byla se zachovance. Jo, to je předseda Národního výboru, který tě má rád, dokud po něm nic nechceš. Mám mu něco říct? No to tě nesmí ani napadnout. Já si to vyřídím sama. Co budeme dělat s tím klukem? Každý večer se bojím, že něco vyvede. Víš, co je zajímavý? Že každý z nás máme strach o to dítě, který je právě po nás. Tak já jsem takhle vyváděla. Já jsem střídala kluky a lítala po nocích. Ne, to jistě ne. Aspoň po svatbě určitě ne. A vdávala ses až v 18. To nebyla moje vina. Přiznávám, že z viny obou stran. Dva rohlíky jogurt. Dobré jitro. Jogurt korunu 30, rohlíky nemám. Děkuji. Prosím. Další. Tvaroh máte? Nemám. Tak 2 taveňák, bohužel vyprodáno. Tak s Bohem, tak s Bohem. Co si přejete? Mléko 2 litry. Mléko není. Jak to není? No došlo. Tak brzo? No a? Asi jste ho málo objednala, ne? No dovolte tolik jako po každý. Tak je po každý málo. Ještě chcete něco? Ano, knihu stížností. To nemáme. Tu snad musíte mít. Ale podívejte se mi, na takovýhle hlouposti nemáme čas. Kdo je další na řadě? Uvolněte Já to tady, jsem na prosím. řadě, já jsem tady totiž jako poslanec. To je jedno, zdržujete mě stejně.
A nemohl bych vám v něčem pomoct? Dejte mi pokoj. Nashledanou. No prosím, dál. 2 litry mlíka. A teď vám říkám, že mlíko není. Ahoj, nazdar. Šéfe, pod honem. Veliký průser. Co je, s čím stojíte? Ale tady s něčím. Ale z Dendovi Svitanovi vzala žena roha. A kde je? Ona? No to se neví. On kde je? A jo, on kde? Skání telefonem. Měl by si s ním promluvit, on na tebe dá. Já jsem na to přesvědčování ten pravý. Hele, ať se na ní vykašle a hotovo. Čest práci soudru řediteli. Čest. Buďte zdraví, chlapci. Františku, potřebuju s tebou nutně mluvit. Tak pojď dál. Františku, nezapomeň na toho Svitanu. Ten je nešťastný jak šafářův dvoreček. Ty poslyš, to je ta, co mu utíkala už před svatbou? No právě tam bude utíkat celý život. Tak a ti snad nechá běžet, ne? No co myslíš, že jinýho na tobě chce? No dobře, já to zkusím. Nějaký ohromný pořádek tu teda nemám. To nemám, ale myslím, že vím o všem, kde co hledat. Tak co potřebuješ? Potřebuju tě odtud vytáhnout. Co vytáhnout? Vytáhnout a přesadit jinam. Kam jinam? K sobě. Prosím tě, co bych u tebe dělal? Ekonomického náměstka. No to snad nemyslíš vážně. A co bych to nemyslel vážně, a jak? A co Zítek? Ten musel odejít, vyplaval na něj nějaký škralo. U nás? Ne, v tom minulý. A ať se teď rozlížím, jak se rozlížím, nikoho lepšího nevidím. Ono se ukazuje, že přejdeme od jednotlivých součástek k výrobě celých obráběcích strojů. A dovedeš si představit, jaký to bude skok. No ale tím spíš to nemůžu dělat. Co jsou tohle za řeči, prosím tě? Nejsem ekonom a počítání No nerozumím. na to tam máš spoustu účetních. A já jim budu dělat šéfa, jo? Podívej se, já potřebuju rozumně uvažujícího člověka. Člověka, který zná bezvadně fabriku a který mu to politicky myslí. Hele, na to, co umím a na to, co jsem chodil do školy, je tahle funkce vedoucího cechu až dost vysoká. Udělal jsem průmyslovku, prosím. Na vysokou jste mě nedostali ani heverem. Teď bych tam možná šel, ale už je trochu pozdě. Tak ty chceš říct, že nám odmítáš pomoc ve chvíli, kdy to nejvíc potřebujeme? Nezlob mě. Ty víš stejně dobře jako já, že na té funkci má být ekonom jako hrom. Ale že když ho budete chvilku hledat, že ho najdete. Teď tam posadíte mě, já budu každému mladému inženýrovi zaclánět, za chvilku bude ze mě zasloužilá brzda, se kterou si nebudete vědět rady. A kvůli mně se snad bude zřizovat nový oddělení, který bych mohl řídit, abych nepřekážel. Tak to tedy znamená, že ta zasloužila brzda jsem i já, člověče? No, když jsme tě tam dosadili, tak to jsme všichni byli o 20 let mladší a hloupější. Ale náhodou to vyšlo. Ne. Dneska je jiná doba. Tak ti tedy děkuju. Já jsem myslel, že tady nikdo není. Dobrý den, promiňte, pardon. Ne, já už jdu, jo. Takže... Naschledanou jsem to vždycky. Františku, já jsem si chtěl jenom někam zatelefonovat, nezlob se. Co by se zlobil, ty hloupej? Proč, jako můžu teda, jo? A víte, co se stalo? Jo, vím. A co jako myslíte, že bych podle vás měl dělat? Nemám je hledat? No snad. Mám. Že jo, mám. Tak děkuji moc krát. Naschledanou. Co s tomu zoufalci řekl? Jakému zoufal? Jo, Svitanovi. No, co jsem mu měl říct? Snad si mu neřekl, aby tu svoji kočičku přitáhl zase zpátky. Když on si to tak přál. Ale přál, nepřál, co jsem ti říkal, že mu máš říct? Tak proč mu to neřek ty? Protože mě by neposlech, to je přece jasný. No vidíš, celá potíž je v tom, že mě by poslech, jenomže já nevím, co je pro něho lepší.
Zatímco ty to víš úplně přesně, ale tebe zase on nechce poslechnout. No právě proto chci, aby ty jsi mu řekl, co si o tom myslím já. No jo, jenomže to by se potom za chvilku mohlo stát, že by neposlech ani mě. Franto! Franto! Ahoj! Dobrý den. Franto, já s tebou dneska na tu gratulačku nemůžu jít. Proč? Tak já teda jdu. Děkuji vám moc krát, Františku. Tak jak jsem říkal. Nashledanou. Nazdar, Karlíku. Protože mám výbor požárníku a musím tam zvětřit předsedu. No, to je pěkný. Musím ti to zkázat. Takže se to dozvím ještě jednou, jo? Poslyš, Pepiku, ty vlastně vedeš komisi přes obchod a služby, vi? Jo, co bys potřeboval? Postrčit naši mlíkařku. Já jsem ráno u ní byl a ona mě vyhodila. Cože, vyhodila? No tak to je zase tvrdý slovo. Zkrátka jsem nepořídil. Sedej, jdeme za ní. Teď? No a proč to odkládat? Teď jsi říkal, že nemáš čas? Večer, teď mám času habaděj. Aha. Sedej. A nestrať to, já se maminky zeptám. Naschledanou, Jaroušku. Ahoj, nazdar, dobrý den. Dobrý den. Já jsem z Národního výboru a chodí nám pořád nějaký stížnosti. Můžete nám to vysvětlit? Jaký stížnosti? Jo, vy ani nevíte jaký. To on si stěžoval. Proč objednáváte tak málo mlíka? Co? Mlíko proč neobjednáváte? Ale objednávám! Ale si nedost, když se lidi stěžujou. No tak si sem stoupněte sám za ten pult. A buďte tady každý ráno od 4:30. Každý pořád něco chce, každý většině se všem nespokojený, doma z toho samý malery, dejte mě pokoj. Ale já jsem nechtěl nic jiného než to mlíko. No, jen se nerozčilujte, že se vám nic neděje. Za takovouhle věc by vám všude jinde naprsili důdku i s výstrahou. Jen mi to fiklo. Já se vám na tu vaši důdku vykašlu. Za těch pár krejcarů, co mi tady dáváte, si najdu místo všude. Poslyš, co se jí mohlo stát, že byla taková nervózní. To ví ženská. Koho ale jsem na její místo? Proč? No proč, když to neuděláme my, tak podnik to stejně zavře. Já bych s tím ještě chvilku počkal. Ahoj. Co to máš? Přinutila jsem předseda, aby mi koupili toho starého mopeda, abych to všechno stihla objezdit. A ty na tom umíš? No, jak vidíš. Trochu zabrzdí sama, trochu jí pomůže chodník. Když vy tady, pane řidiči, tak nedovoleně stojíte. No jo, já už jedu. Tak ještě si to dopovídáme. Ahoj. A kdy ses to naučila? Do těch 18 let, co jsem běhala za těma klukama. Ahoj. Ahoj. A strč do mě, já to Tak musím jeď. rozšlapat. Hop. A pomáhej pánbu. Dobrý den. Co z toho bude, až se to dá zase dohromady? Obávám se, že nic. Ale když člověk nemá peníze, tak se pokouší o všechno. Já se bojím, že tě od toho ještě zdržuju. Nebo jsem ti vykal? Ale ne, znáte mě přece ještě jako malýho kluka. Vy jste přišel kvůli tomu okapu, ne, jak vám žalovala Krištofová. No, kvůli tomu se na ní nezlob. Ne, vůbec ne, ona mi to sama říkala. Jenomže to nám stejně není nic platný. Proč? Nemáš peníze na opravu? Ale ne, to bych mohl vyúčtovat z činží, jenomže není firma, která by se toho v dohledné době ujala. No, sám si to opravit nesmím, protože na to nemám papíry. Stavební četa z Národního výboru v počtu 3 lidí, včetně tedy vedoucího. Ta nedokáže ani pořádně připevnit nástěnku na špalíky. A proč ses neobrátil na nás? Myslíte jako na vás, jako na poslance? Třeba. Promiňte, pane Mahore, ale vy nejste k ničemu. Teda já nemyslím vy osobně, ale myslím jako vy v té funkci. No, na něco snad přece. Já vím, na něco. Vy tak akorát zorganizujete 15 lopat, 3 krumpáče a za 4 měsíce vykopete jámu na písek pro děti. Ale když se vám rozpadá město přímo před očima, to jako kdybyste neviděli. Takže říkáš, když ti seženu povolení, aby si to mohl opravit sám,
Tak to ti stačí? Jo, klidně. Ale ti strejcové vám nedají ani to. No já to zkusím. Buď zdrav. Naschledanou. Ahoj. Ahoj. Hlavice ti vzkazuje, že s tebou nemůže jít gratulovat nějaké vlastě. Já vím, já jsem s ním mluvil. Jo. Co pak to je za vlastu? Ředitelka mateřské školky má narozeniny. Dozajista 70. Kolik máte tu gratulaci dohodnutou? No, kolem 6. Připravíš mi potom košili. Že jo. I kam zase jdeš? Přece ven? Co je to ven? Kam ven? Já potřebuju gratulovat jedný 16letý stařeně k narozeninám. Pojď. Co to je? Já jsem si říkala, že asi zapomeneš koupit kytku pro tu paní, co jdeš gratulovat. Samozřejmě, že jsem zapomněl. Ty myslíš na všechno. Hele, dejte mi taky jedno Že klíčko, ne, ať nechám. vypadám romanticky. Čau! Ahoj! A co ty? Ty si večer nikam nevyjdeš? Proč? Mně se doma líbí. To je dobře. Tak je to dobře. Dobrý den. Dobrý den. Jsem tu dobře u Vlasty Mrázové? Dcera není doma, čeká mi každou chvilku. Co jste si přál? My jsme totiž spolu... To bylo domluveno s Vlastou. Vy jste její matka, že? Přijela jsem ji navštívit, ano. Pojďte dál, prosím. Děkuji. Prosím. Děkuji. Posaďte se. Má to tu pěkný, Vlastička. Vy jste tu poprvé? Ano. A ty růže jste přines pro ní? Ano. Tak to sem dejte, aby to nezvadlo. Ty museli být dost drahý. Ty jsou ze zahrádky. Máte zahrádku? Ano, takovou malou. Vy jste ženatý? Ano. A děti máte? 2. A vaše žena ví, že jste šel sem? Jistě. Asi mě podezříváte z nějakého proutnictví, jak vidím. Tu vidíte správně. Můj milý, já znám mužský. A já jsem vám byl hned podezřelý? To ne, vy jste typ, kterému spíš ženský nadbíhají, než on jim. A takový jsou nejhorší. Naše Vlasta na to vždycky doplatila. Naštěstí má tady mě. Ano. Tak prosím vás, Vlastu, hodně pozdravujte, že jí přeju všechno nejlepší. Nashledanou. Nashledanou. Tady ho máme, dárečka. To jsou ti praví, co si myslí, že se můžou montovat do života někomu druhému. Ale to si jen myslí. S takovýma my budeme raz, dva hotovi. To mluvíte ke mně? On to pozná, ale že mluvím na něho, no to je ohromný, on to poznal. Co chcete? Ale on se ptá, co mu chci, no to se povedlo. Kam pak? Mně neutečeš, mně ne. Vidím, že jste něco vypil, tak vám dám dobrou radu. Nechte toho a jděte se vyspat. No tu mě máš co radit, ty. Ženu připraví o jedinej vejdělek a tady mi miluji dávat rady. Snad se tady nebudeme prát. Máš strach, co? Máš plný kalhoty. Přeju dobrý večer. Pozdrav, táto. Jdeš domů? Jdu. Tak pojď, máme stejnou cestu. Žádný takový. My si tady musíme ještě něco vyjasnit. Vypadni ty! Musí ještě vyřídím. Ožralko, pitomej. Co ti chtěl?
Měl jsem něco s jeho ženou. Cože? Ne tak, jak si myslíš, jako poslanec. Ty jsi toho ještě nenechal? Ještě ne. A poslouchá tě vůbec někdo? No, připadám si jako to nejmenší a nejposlednější kolečko v té mašince, ale když jsem se na to dal, tak chci být užitečný. No jo. Tak si jdi ty. Kolečko. Táto, proč k nám nikdy nepřijdeš? Od maminči na pohřbu si u nás nebyl. Ale já si žiju jako svobodný občan tohohle města, protože tohle mi nikdo neveme. O to totiž nikdo nestojí. A i když si za svou práci nechám mastně zaplatit, pořád jsem pro ty baráky užitečnější než 8 takových poslanců jako si ty. Nazdar, Františku. Pozdrav. Ale jdeš pozdě, všichni už balej fidlátka. Ty mě úplně stačíš, tajemníku. Já bych potřeboval povolení pro jednoho majitele, aby si Počkej, ani mi to dál nevyprávěj. Ale tamhle chytneš drápala, protože právě skončila schůze komise pro výstavbu. Mně by stačilo možná jenom razítko. Ale s tím na mě nechoď. Já to razítko ti dát nemůžu. A krom toho pospíchám na rande, víš? Tak buď zdrav. Pozdrav. A napište, že my jako odbor jsme zásadně proti. Čest práci. Čest práci. Jdeš za mnou? Na moment. Já bych potřeboval povolení pro jednoho majitele, aby si mohl opravit oka. A kde je ten dům? Hančičská 9. Jo, Marek. Jo. On si sehnal firmu? Ne, on si to chce opravit sám. Jo, ale to nemůže. A proč ne? Co pak je? Soudru Saviteli, to je ta parcela. Jo. Aha. Prosím. Děkuji. Proč ne? Co proč ne? No proč si to nemůže opravit sám? Protože je to odborná práce, protože se na to musí postavit lešení, protože to lešení zasáhne do hlavní komunikace. Mám ti to ještě dál vysvětlovat? Ne, nemusíš. A co mu Tak, doporučuješ? ať počká. Na co? Až na něho dojde. A co když to dřív spadne? No a co vlastně ode mě, soudruhu, chceš? Abych překračoval výnosy a usnesení? Ty si myslíš, že si sám, komu padá okap, nebo co? To si sem každý přijde pro stavební povolení, jako pro lístek do biografů. My děláme, co můžeme, soudruhu. A děláte taky něco jiného, než jen zakazujete. Tak takovým způsobem se s tebou, soudruhu, vůbec nebudu bavit, ale vůbec ne. Ani si stěžovat, komu chceš, bohem. To je mi líto. Mě taky. Nashledanou. Bohem. Slyšel jsi? Fanouši, to přece nemůžeš takhle. Já jsem to asi přepísk, co? To bych řekl, to je pan stavitel moc háklivý. Ale že ho jako předseda sneseš. No tak Fachman on je, to se mu musí nechat a když to s ním umíš, tak ti udělá všechno. Máš to povolení napsané? Jo, něco tady mám. Ukaž, tak mi ho dej a zítra si proto přijď. To bys byl moc hodnej. Člověče, já jsem rád, že můžu aspoň něco zařídit. Takže jste to přece jenom dostal. Dostal. To bylo asi handrkování, co? Ale ne, šlo to docela dobře. Tak co, pustíš se do toho? Jistě. A troufáš si? Musíš postavit lešení. Takových lešení jsem na vojně postavil. No. A nechtěl bys to dělat jako povolání? To teda ne. A to, co bys chtěl dělat, tak to jsou autíčka, co? No. No. Taky se k tomu jednou dostaneš. To máte v popisu práci? Rozdávat svým voličům těšítka? Měj se hezky. Nashledanou. Dobrý den, je maminka doma? Ano, je. A můžeš mi ji zavolat? Můžu. Tak mi ji zavolej. Mami. To jste vy. Ano, dobrý den. Nezlobte se, paní Jordánová, ale já jsem totiž povinen... Když jste povinen, tak jste povinen, co se o tom budeme dál bavit. Já vím, vy se zlobíte, protože si myslíte, že vám bylo ukřivděno. Ale to přece nezáleží, jestli já se zlobím nebo ne, já už tam prostě zítra nepůjdu, věc je vyřízená. Včera jsem mluvil s vaším manželem. Ten s tím nemá co dělat, s Bohem. Víte, já už bych to stejně kvůli dětem dělat nemohla. Potřebujete je umístit ve školce? Prosím vás, já o to žádám už druhý rok, vymlouvají se na všecko možný.
Já se na to zeptám, chcete? Nic nechci, já si poradím sama. A vy si poraďte taky sami. Teď jsem vás přistěhla, že jste hodil špačka přímo před dveře. Starou Belu jste viděla, prosím. Nemyslíte, že tady pro každý den máš duplízet, vy? No prosím, denně je napálený. Denně tady dělá svinčík. Chudák jeho žena. Utíká každý den ráno z mlíkárny, aby byla doma dřív, než on se probudí a začne vyvádět a řvát na děti. Ta s ním má očistec už na zemi. Jo, a co vy? Hledáte někoho? Já? Už jsem našel. Děkuju. No přátelé, sami jste viděli. Stav tedy stále nerozhodný 0-0. Slavie vyvíjí tlak a zatím neúspěšně. Tepličtí přijeli do Prahy s obranou taktikou a ta jim zatím vychází. Pozor, Skrumáš před teplickou brankou. Sedláček úspěšný. Proti tomu Slavii jejich taktika nevychází. No co je platná, všechna ta taktika a strategie, když v týmu chybí bojovnost a to pravé zanícení pro hru. A jaká bojovnost? Neumí zpracovat míč v běhu, tak co je mu platná bojovnost? Dobrý večer. Ahoj. Ahoj. Jak ti šlape velociped? Výborně, objela jsem 2krát tolik věcí. No ale taky si doma 2krát tak později než normálně. Ale večeře je hotová, ty jsi nevzal? Ale děti jsou venku a já jsem čekal na tebe, mě by samotnému nechutnalo. Já spíš bych řekla, že jsi línej si to ohřát. No, procento lenosti v tom taky hrálo roli, to přiznávám, ale nebylo rozhodující. Ráno snídej sám, o oběd se rozděl s přítelem a večeři dej svýmu nepříteli. Žádného nepřítele nemám, všechno s ním sám. Abych nezapomněl. Potřebuji 2 místa v mateřské školce. Nechceš rovnou 4? Ne, 2, ale nutně a rychle. I když to zrovna není můj referát, tak tě můžu ujistit, že nedostaneš ani jedno. Školky jsou předspaný. No, tak se s tím musím něco dělat, ne? Opravdu? No, Co tak asi? no postavit nový, zadaptovat starý, no něco. No něco, ty si to teda představíš náramně jednoduše. Pro koho to je? Pro naši mlíkařku je v těžké situaci. No, tak. Ať si podá žádost. Vy ji vyhovíte? No, do 3 let vyloučeno. No, to ty děti snad budou chodit už do velké školy. Tak to obvykle končí. A co do té doby? No, protlouká se to všelijak. A to vám nevadí? Vadí. No asi nedost. Hele, takhle se mnou nemluv. Jak takhle? No jako s nějakým byrokratem. Já s tebou mluvím normálně, takhle se mnou mluví lidi, co přijdou za mnou. Ale ty bys měl být trochu informovanější, nemyslíš? To snad, ale mě nepřestane to vadit. No ale já už jsem ti řekla, že nám to vadí A taky. já jsem ti odpověděl, že asi ne dost. Nebude ti vadit, když si budu chvilku ještě číst? Ne, to mi nevadí. Proč se zlobíš, když to není tvůj referát? Já se nezlobím kvůli sobě, ale kvůli tobě. V celé republice je nedostatek mateřských škol. A co v celé republice? V celém světě. Soudruh poslanec žádá, aby jsme byli výjimka a strašně se diví, že nejsme výjimka. Ale já se nedivím, já se jenom divím. No, on se nediví, on se jenom diví. Hele, já se jenom divím, že my to nejenom nic nemáme, ale pokud vím, že ani nic nestavíme a vám ani to nic moc nevadí. Ještě jednou řekne, že nám to nevadí a co? A zhasni, já chci spát. Dobrou noc.
Dobré jitro. Dobré jitro. Lidunko, mně je to líto. Mě taky. Čest. Vítám tě, Františku. Děkuju, nejdu moc brzy? Ale vůbec ne, Vašek už je dávno z okresu zpátky. Co, holky jsou hodný? Strašně. To je někdy vůbec ne. Prosím tě, ty si stěžuj. Já si nestěžuju. Já chci popravdě odpovědět a to ještě spíš sobě. Čest, Františku. Čest. Já tě slyším i přes zavřený dveře. To mám tak ukřičený hlas? No to nemůžu říct, ale já mám na tebe nějak citlivý ucho. Pojď dál. Kafe? Ne, děkuji. Ale jen mu dej a drťáka. Nic. Tak co? Jak se ti vede? Co mě? Ale jak se tobě tady vede? Přijít z okresu na takové místo, to je nezvyk, ne? No, hroznej. Já mám někdy dojem, že tady nemám co dělat. To víš, na okrese to byla samá kampaň, samá akce. A už jsi přišel na to, co máš dělat? Ty se mě ptáš, jako kdybys pro mě nějakou práci měl? Já ne. Ale mám takový pocit, že všichni lidi v Kunštátě si o mně, o tobě, o nás všech myslí, že neděláme vůbec nic. Ty si to myslíš taky? Já si nemyslím, že neděláme nic. Já si myslím, že neděláme všechno, co bychom dělat mohli. No tak vlastně. Neděláme nic. Víš co? Řekni to na výboru. Počkej, já to nemám přesně sformulovaný. Já vlastně ani dost dobře nevím, co by to mělo být. No a? Když se do mě někdo pustí, tak mě rozporcuje na kusy. Toho se bojíš? No to víš, že se toho bojím. Na závěr jako vždycky různé. První se hlásí o slovo soudruh Bavor. Předseda na mě vlastně chce, abych vám řekl to, co jsem před schůzí řekl jemu. Jak víte, potkávám se jako každý z vás denně s nejrůznějšími lidmi, se straníky, indiferenty a slyším nejrůznější názory. A ať mluvíme, o čem mluvíme, tak každou tou řečí se dozvídám jedno jediný. Že se v našem městě nic neděje. Že před našima očima všechno pomalu, ale jistě stárne. Říkají, že se i rozpadá. A tak zatímco si myslíme, že pracujeme ve dne v noci, tak si lidi myslí něco úplně jiného. To známe. Sami nedají kolektivu nic, ale kritizovat na to je užije. Mě by zajímalo, co jim na to odpovíš. No, odpovídám asi to, co vy. Ale když zjišťuju, že nejsme schopni za 7 let postavit pár bytovek, že maminky nemají ani naději, že by mohly dát děti do mateřské školky, a že když si chceš nechat opravit polospadlý okap, ba dokonce když si ho chceš opravit sám, tak narazíš na nepřekonatelný obtíže, no tak si řeknu, že mají pravdu. Jakou pravdu? No takovou, jakou říkají. Ale prosím tebe, pravda, nepravda. Jde o to, jestli skutečně mají pravdu. Z jejich hlediska mají. U pravdy neexistuje žádný hledisko. Pravda je jedna, ta je konkrétní. Buď pravdu mají, nebo nemají. No tak tu konkrétní pravdu mají. Teď se nemusí nikdo rozčilovat.
Já jsem Františka tak trochu zaskočil, on o tom nechtěl mluvit, že na to není připravený. Ale víte co? Nechte si to projít hlavou a příště si o tom promluvíme víc. Čest práci. Čest. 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 Kamaráde, to jsi tedy nasadil vší do kožíku. Čest. Já jsem ti s tím okapem snad vyhověl, fanouši. No, to já vím, já to nemyslel na tebe. Ale řekl jsi to a to nebylo od tebe tak docela fér, víš? Ahoj! Tak, zítra můžou ty děti nastoupit do mateřské školy. Takže tobě se to opravdu podařilo? No, jestli ti to moc nevadí. No, ty jsi ta nejlepší, nejchytřejší A co ještě? A hrozně se mi líbí. Ale prosím tě, tady na náměstí se chovej způsobně. A přijď brzo domů. Ahoj. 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 Panouši! Panouši! Co je? Ale... Pando, představ, že se mu vrátila. Kdo a komu? No Svitanovi, jeho žena. Co, vážně? Člověče, ty máš vždycky pravdu, já se z toho zblázním. Ježiši, lidi, ona se tam stalo nějaký neštěstí. Co tak je čím? Někdo se tam zabil. Františku, radši tam nechoď. Pojď domů. Pojď.